Tak přátelé, takhle vypadá typická zahrada u rodinného domku. Tedy typická zahrada u rodinného domku, o kterou se pěkných pár let nikdo nestaral. A my jsme se rozhodli, že tady s tím dneska něco uděláme. Takže si vezmeme křoviňáček. Tak tady je a pustíme se do zahrady. No, možná, že by to chtělo nějakou pomoc navíc. Takže, hoši! No, jo. Nazdar. Nazdar. Čau. Tak, a je nás tady konečně víc. Jenom si říkám, Nevím, no. nebude to pořád málo? Tak, nazdar. Tak čau. No nic, kluci, tak se mějte. Naštěstí tady máme výrazně větší řešení. Tada! A tady je krásná takzvaná 700. A co všechno zvládne? Jednoduše cokoliv, tedy pokud se bavíme o mulčování. Profesionální mulčovač s hydrostatickou převodovkou TUV Tork F700 Hydro je vyvinutý na likvidaci přerostlých porostů na velkých a členitých a svažitých terénech, kam se velká technika prostě nedostane. Je vhodný hlavně pro obce, komunální služby, firemní areály a pro všechny náročné uživatele a majitele velkých ploch. Robustní konstrukce stroje je vynikající pro extrémní podmínky. Silný čtyřtaktní motor Honda GXV 390, hydrostatická převodovka s plynulou regulací pojezdové rychlosti bez nutnosti zastavení pohonu žacího nože i se zpátečkou, automatická uzávěrka diferenciálu, velká pojezdová a plnopryžová vodící kola odolná proti proražení, nastavitelná řídítka stranově i výškově, možnost nastavení výšky sečení do 6 poloh z místa obsluhy a tak dále. To všechno jsou prvky, které umožňují maximální přizpůsobení stroje pro daný terén. Stroj je vybaven automatickou i provozní brzdou a samotné sečení zajišťuje masivní mulčovací nůž Gator s bezpečnostní brzdou a záběrem 70 cm. Vysoká tráva, hustá stařina, náletové křoviny a stromky nebo třeba hromady spadaného listí. S tím vším si mulčovač Vary F700 Hydro hravě poradí. A víte co? Na začátku jsme tu s křovinořezy stáli 3, ale tenhle výkonný mulčovač nahradí až 4 lidi s křovinořezem. A tomu já říkám pořádný výkon.